Takže hoj, já vás zdravím po dlouhý době, Lampy 07, to jsem já. Co budeme dělat? Poslední video, pokud si pamatuju, tak byl ten 2D Craft. Asi. Jo. Určitě. A proto ten si myslím, že je úplně k ničemu. Za prvý, tam nejsou věci, které jsou na normálním světě. Za druhý je to prostě, nevím no. Takže jsem se rozhodl udělat takový projekt, malej, velkej, větší, a to bude parkour mapa. Pokud jste nehráli tu moji minulou, tak si určitě zahrajte, dám ji do popisku videa. Dělal na to video i Fliplet, myslím, jo. A tentokrát by jsem udělal novou verzi a ta by byla teda s vlnami, ta poslední byla s orečkama a udělal bych to takovým timelapse způsobem. Vždycky když bych něco dokončil, tak bych pak zase normálně něco říkal a pak zase stavěl. Takže se asi do toho pustíme. Samozřejmě, že to budu... To nevím, co je tohle. Nevím. Samozřejmě, že to budu dělat na flat mapě, akorát mám nainstalovaná single player commands kvůli world editu, aby se mi mohlo líp pracovat. To uvidíte v tom timelapsu možná. Takže world name dáme parkour map with rules a dám super flat a off, tak create new world, tak jo. Tak spawnuli jsme se, tam jsou ovce, ty nás nezajímají. A jinou věc, co teď udělám, je, že si označím nějakou velkou oblast a jelikož to bude strašný mega obrovský lag, když se to bude posunovat výš, protože já označím jeden, tak vám to ukážu takhle, a to jmenuje items, pryč s tím, vezmu si dřevěnou sekeru, označím jeden bod tady a teď poletím hodně daleko někam. Tamhle je ten bod, takže pojďme někam sem, poletím, jsou prasata, poletím někam sem, sem udělám takhle, slope, tak, super. A teď označím druhý bod říkám, tak. A teď se s vámi rozloučím a teda vám ukážu ještě ten příkaz, je to lomeno set a grass, akorát grass block teda, a myslím, že je to grass block nebo block of grass, teď nevím. Ale rozloučím se s vámi, až to bude postavený. Tak, jsem zpět. Vidíte, že už tady máme velkou takhle stěnu z hlíny. Udělal jsem to z hlíny, pardon, z čeho. Ono je to jedno. Na všechno se dá stavět. Tak, tady to takhle obletíme. Tak, že se nám to nenačítá. Nevadí, se to načte. Tak. Super. Začneme teda stavět tady. Jo, začneme stavět tady. A první věc, co uděláme, je uvítací místnost. A
když jste hráli moji poslední mapu, tak jste si všimli, že poslední mapa byla ze Netherbricku a z Essenstoneu. Tak to uděláme taky takhle. Jo. Tak, teď se s vámi zase rozloučím a bude timelapse, jak stavím tuto budovu pomocí World Editu. Samozřejmě, že bych to dělal, mohl dělat tohle, jakoby... Vlastně ne, to nemusíme dělat timelapsem, to až nějaký velký budovy. Tak, jo. Jeden bod, uděláme to. Uděláme to. 11x11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže tady bude druhý. A dáme set. Nether. Teď nevím, jestli to dohromady. Jo, super. Tak. Jo. A uděláme to. I to jsou 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uděláme to takhle. Nebo 7. Tak. Jeden bod. Druhý bod. Walls. Nether. Brick. Tak, super. A teď ještě, no, já bych to udělal takhle. Pak to samozřejmě, že domakáme. Nebude to takhle kostka z Nether Bricku, že jo? Set Nether Brick. Jo. A teď se musíme nějak dostat dolů. Ano, a toho teď hodně vidíme. Jo, vezmeme si glowstone, protože to beru takhle. A redstone lampy, ať je to trošku hezčí. A počkat, já jsem chtěl vlastně, kolik má hlava? 8x8, že? Kolik my máme tady? My máme tohle. No, to ne. Tak dobře, jsme to viděli, tak sem dám z tohle. Teď nevidím ani já, protože tady mi do okna, asi jste to slyšeli za závěs, mi do okna svítí sluníčko, teď už je to lepší. Co teď? Kolik to má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže to budeme muset zkrátit o jeden, protože já chci hlavu creepera a každá hlava má přeci 8x8, takže set nether brick, tak je to 8, jo, a teď je tohle 8, 2, 4, 6, 8. Takže to bude muset být tady. Ježiš, to toho vidím, tyjo. Tak. A ten druhý bude tady. Takže jeden bod, druhý bod. Set nether brick. Tak. A máme místnost 8x8. A samozřejmě, že to nebude takhle, že jo. Ale tady bude glowstone. Tady bude glowstone. Tady bude glowstone. A tady bude glowstone. A teď bych to udělal takto. Tady ještě bude nether brick. Tak,
takový orámování ze sandstoneu. Kam jsem ho dal? Beru tenhle čistý. Má to hezčí spodek. Ty dvojsmysly, že jo? Samozřejmě, že... No, to je jedno. Okidoki. Tak. Teď a ještě tady máme ve prostřed 4, tak tam dáme taky sandstone. Ať se neřekne, jakože... Tak, dole bychom mohli dát taky. Vím, že je to určitě nuda, ale tak aspoň nějaký video. Že ano. Ano, teď brutální lag. No jasně, jasně, jasně. A teď mi vypadl zvuk, nevím proč. Stejně se to nenahrává, protože mám XPčka, Fraps nenahrává zároveň mikrofon a zároveň zvuky ze hry. Ale to přeci nevadí. Já to vím, jak to udělám. Tohle se mi strašně moc líbí. Takhle. Chci to dělat takhle jako detailně, protože pak se k tomu už nedostanu. Takže dnes to bude tady ta první místnost. Udělám to tak, že každý díl bude jedna místnost. Asi bych to tak viděl. Tady ještě chybí ten brick. Ještě někde chybí, ne? Ale tady uprostřed budou napájit takhle redstone točka takhle. Jo, dobrý. Protože já vím, že to... Jo, redstone vlastně nenapájí takhle ze spoda, jo. To jsem si splet. OK, takže tady to máme a uděláme takhle creepera. Tady má oči. A uděláme mu oči z redstoneu. Z glowstoneu nebo z... Jsem udělal nějak blbě, ne? Jo, aha, já to musím mít i vysoký takhle, tak co tady dělám, pane bože? 1, 2, 3, 4, 5, 6, no jasně. Až tady musí být. To 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo. Takže až tady musí být ten blok. Tak. Dáme jeden bod. Druhý bod. Set nether brick. Tady, tady. Takže tohle je jeden bod. Tohle jsem měl dát jako druhý bod. Set R. No tak, co je? Aha. No se udělalo jenom tohle, no tak to takhle zboříme, to se nedá nic dělat. Ano, tak tenhle díl bude kapičku delší, než jsem předpokládal, pardon. Ježiš, to je práce, jak... Takhle hezky to postavím a pak to musím zbořit, protože jsem něco udělal blbě. Je to teď 8, doufám. 1, 2, 3, 4. Ježíš, já jsem si zase ztratil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobrý. Tak, teď konc, tady bude glowstone. Dáme si den. Tady bude glowstone. Tady bude takhle nether bricky. Tady bude glowstone. Tady bude glowstone. Tak. A teď tady takhle bude sandstone.
Samozřejmě, že tam ne. Ale já to samozřejmě zbořím, protože... Tak doufám, že Fliplet už renderuje ty to It's Better. Se těším, až to bude hotový, protože jsem zvědavý. Jo, tak hotovo. Super, a teď jdeme konečně postavit toho blbýho za creepera. Jo. Tak, teď je to takhle, že ano. A teď tak. Tak. Teď tak. A teď tak. Nádhera. A dáme mu z glowu. Naposled, tak a před naposled, tak a naposled, tak. Super. Konečně, už to je hotovo. Teď na jakou stranu je východ? OK, takže to uděláme na tady tu stranu. Kde jsem vletěl? Jo, tady, tak. OK. Takže tady bude východ. Ano, dáme si iron dveře, protože to bude něco. Něco tu bude. Takhle ne, ale takhle. Jo. Super. A teď tu uděláme manželskou postel, aby jsme se mohli vyspat. A ještě uděláme jednu takovou vychytávku. Tak. Sandstoneový si vezmu. To není ta vychytávka. Ale dáme lomeno set spawn. Ano, spawn set. Super. Takže když se zabijeme, tak se spawneme tady. Ale můžeme ještě budu to psát anglicky teda, protože tu mapu chci dát na Minecraft forum. Dobře, tak. To každýho napadne, že toto. OK. Tak, tady bude. Dáme si Race for Wolves. Verze 2.0, protože 1.0 byla ta by lampy 07. Tak. A sem dáme rules. Tak. Don't break any blocks except you are you are
Ježišmarja. Fail. Nevím, jak jsem... Řekne tázat, tyjo. Sakra. No to je jedno. No to je jedno, to si zjistím. A pak to doplním. Zase, don't use any mods like TMI, SPC, nebo tohle, tak. To je too many items, single player commands and not enough items. Tak, dále. Jo. Ne. Tady. Don't use any blocks. From one room in the other room. Samozřejmě, že tak. Jasně, ROMM, no, dobrý. A nechce se mi to už přepisovat. OK. Další je you may craft color wool, color wools, anything else. Tak. Super. Dál. Ještě něco napadne. Teď jdu dělat takovou super čestku. Super čestku. Takže si vezmeme čestku. Někam, kam se to hodí. Dáme se to sem a já to udělám takhle. Tak. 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 Bonus. Jak se píše apostrof. Don't zítě bring, jo. Don't bring everything. No jo, you may die. Tak. Nebo je lepší you will die, jako umřeš. Protože to je jasný, že někdo umře. No to je jedno. OK, takže teď vezmeme diamantové bodky a jeden takový příkaz, úplně super, enchant, feader, ne, s velkým, že jo, feader, musíte tady dát dolní pomlčku, feeder falling 5. Enchant, jo, aha, at, feather falling 5. Super. Ano. Tak. Jo. A teď si vezmeme. Teď tu vezmeme.
Já tu vezmu, vezmeme, no to je jedno. Koláč. Jo. A teď jídlo, nějaký chleba, já to pak tam budu dávat po jednom. Nějaký good pork chop, nějaký steaky, cooked fish, steaky říkám, kuřata, hlavně cookie. A to bylo asi tak všechno. Jo? Asi všechno. Jo, ještě melouny. Tak. Melouny jsou. Kde je meloun? Tady. Tak, cookies. Cooked pork chop. Ryba. Samozřejmě, že tahle uvítací místnost se dělá trošku díl, protože přece jenom chcete to mít pořádně, aby když přijdou takhle, tak ještě něco bychom se mohli dát. Co je tam ještě k jídlu? Jo, polívka. Proč se to nedá stakovat, pane bože? Ještě golden apple. A ještě... Co ještě? Tohle ne. To... Takhle dobrý. Jo, chleba vlastně tady mám. Tak, super. Na žádný pravidla jsem se nespomněl. Jo, a ještě, jo, s tím anything else to jsem trošku nevychytal. No, teď jsem to nevychytal ještě víc. Já si zjistím, jak se řekne to tázat a pak to sem dám. Tak. You can craft. Color wools. But anything else. No a dám tam sem to tázat, no. To je jedno. Super. Ještě něco? Určitě jo. Tady to je takový prázdný, tak sem dám obrazy. Ne, to bude přeplácaný. Tak sem dám ještě tady tyhle. Kam jsem takhle. A teď musím vymyslet, jak se dostanu tady odsaď. Protože tady nic jako není, že jo? Tak. Jo. A tady najdou. V tomhle najdou. Tohle. To bude takový logický, víte. Jenom by mě zajímalo, když tam budou takhle ty různý planky, jestli se to dá craftit. Štětičku potřebu. Jo, super. Tak.
v téhle čestě budou takhle dvě tyčky. Tady bude jedno dřevo. Tady bude druhý dřevo. Tady bude třetí dřevo. Z tohohle, a ještě tam bude craft. Tohle zboříme. Z tohohle a ještě tam budou... A bude tam toto. Co tam bude? Toto bude na zdech. A tady... Tady budou takhle furnejsky. A v téhle čestě bude ještě koul jeden. No jasně. Třeba tady. A tyhle ty stony budou... Tady jeden a tady druhý. Jo. Takže na to, abyste se potřebovali dostat ven, tak potřebujete páčku, buton nebo pressure plate. Ten pressure plate jednoduše. Tady se podíváte do česty hrozně moc věcí, jídlo, boty a stick a wooden planky. Jo? Jo, wooden planky. Když jsou tady dva styky a tři wooden planky, tak vás napadne, co udělat. Krump a máte tu i craft. Takže uděláte krumpáč. Tady vidíte stone, tak ho vykopete. V téhle čestě máte i coal, tak ho upečete. Je, to je jedno jaký, ale musíte si všimnout, že je tady pec. A když ho upečete, tak máte stone čistý. A z toho uděláte buď buto nebo pressure plate, protože máte dva. Vychytaný jak facka. Ještě si potřebuji uklidit tady inventář. No to jsem zrovna nechtěl. To taky ne. Tak. Novým patchem má být, že když jste tady v inventáři, ale on má být vlastně úplně jiný, ten craft v kreativu, tak stačí shiftem. Tak, jsme na konci, tohle je první věc, co jsme dneska stihli, doufám, že se vám to líbilo a u další místnosti, která bude pokračovat za těmito dveřmi, se s váma loučí Lampy 07, ahoj!